lidi od dalšího videa, jo. Jak to může být? Že jsem si vymyslel příběh, jo, tak to začne teď. Počkejte. No kámo, jdeme. Musíme jít. Ano, musíme jít, protože tady budou skibidi toilet. Ano, někde tady už budou. No jasně, ale já se umím teleportovat. To je pravda, ale musím nějakou věc. Jo, to je nějaká věc. Vlastně, počkej. Co tam vidím? Skibidi top, yes. Šibidi dabidi šibidi top. Musíme bojovat okamžitě. Oděj světlo! Ano! Šibidi top, yes, no. Šibidi. Nech. Sakra, kde jsem se teleportoval znovu zpátky, ale jsem se s nimi někdo, nevím. Ne, oni mě úplně unesli. Skibidi top, yes. Narveme mu to do pusy. Jsem nakažený skiby, jsem nakažený kamer, to musím ovládnout zemi, to musím ovládnout celou zemi. Ale musíme tam. On se snaží nějaký, počkej. No. Což? Podívej do lednice. Tam jsou zbytky od večeře. Potom. Ne, on je tady. Musím zabít celou Musím ho zachránit. Jo, díky, zachránil jsem mě. Já bych vždycky vidět. Díky, že jsi mě zachránil. Ano, všiml jsem si toho, že tam prostě, že tam jde po tobě. To je úplně hustý. Ano, je to hustý. Radši se teleportnu nikam jinam. To jim nebude příjemné. Co jsem říkal? Že musíme všechno poslouchat tobě a musíme zabíjet kamerami. Ano, takhle to bude. Musíme všechny zastavit na svět byl náš. Tak jdeme na to. Sakra, nás někdo volá. No ano, nás někdo prostě volá. Ano, musíme letět. Pro mě voláš. Protože se stalo něco neuvěřit. Oni skybili se chystají na válku. Cože? Tak tomu nevěřím. Kámo, oni se chystají na válku. Ano, to vím. Tak jdeme na to.
jsme tady. Ano, jsme tady. Co si to dovoluješ? A jsem tady já. Na mě, tak to jsi si zbláznil, tak na mě to zkus. Světlo. Co děláš? Co děláš? Já musím škebit tam na tom. Jau. Škebit. Škebit, takhle. Škebit. Jsem nakažený. Jsem úplně nakažený. On je nakažený, tak to odmítám radši. Musíme opravit nový systém. Ano. Kameramana. Ano. A teď vidíme. No, jsem tady. Musíte vyrobit nějakého silnějšího robota. Rozkaz, pane. To bude pěkná zábava. Teď porazím úplně všech, koho vidím. Vidím, že nakazili úplně každýho, ale to porazím. Tak už jsme opravili toho robota. Ano, vyrobili jsme. Tak jo, můžeme na to. Ano, zapnout. Sakra. Signál. Co mám pro vás udělat? Musíš zabít skibiditels. Ano, ne. Šibidi. Co to je? Ne. Cože? Ty tady to? No, jo, a teď si umřel. Cože, tak to se tě opačně povede. Já se dívám. Tak to je dobrý, protože tohle umřelo pár skibidi. Sakra. Ne. Koncentrát. Sakra. Já tě chytím. Kde je ten robot pořád? Nevím, kde je ten robot. Musím se vrátit. Kde je ten robot? Jo, to myslíš toho robota, jakýho jsem zabil? Ty jsi ho zabil? Koukej. Ne! On je mrtvej. Cože, on je mrtvej, tak to nevím. On umřel. Cože? Prostě on umřel. Ne!
tady ta animace byla tak dlouhá. Musím nějak to zastavit, ale byla taky dlouhá. Tak to musíme právě. Tak, naklikám a naklikám. Máme, cože? Vždycky vidět. Hotovo. A musíme dát nějakou právě. Nevím jak. Kapitola první, kapitola druhá. To je celý příběh.